그렇죠. někdo se kouknul. Tohle bude někdo ze sebe. Řízková střelnice. Uvídáme to někdo tady, já tam doběhnu. Jo. Já tady to. Bude položit to na zem a doběhni si tam. Hele, za tou... Za tou střelnice. Ale nedávej si to tam. Tak to nebudu se co to má podle. Jo, já tam jdu. Dobře, tohle. Můžeš tím mířit na to hru už klidně, ono už to točí. No, ale nevím, kudy. To mě... No, to je ta za mě těžká. To... Já bych to na to a pak bych to... Dělala. Oka. No, na to vrátím, dva. Ale ještě to chce tady dole. Potom mě to nevyvrátí. Hází hrozně rychle za sebou. Prostě je málo času a... Hezky, Oli. Velmi dobře. Já nemám mobil mám, možná, ale internetu si tím. Space coach.
Luki! Oh, my boy! Luki, ne! Zach, pick me up, buddy! Luki, ne! Si tam ještě jenom na výšku po tu střechu a vyšel tam udělat něco, jo, já už jsem tam byl, už jsem tam byl. No, tak si tam vyšel sednout, tak tam nemusí chodit hráči, jo? Right? Jo, já chci být tady. Jo. Jo, já jdem pak, když tady dobíhám. Great shot, Shane. Ready to go, Shane. Shot, buddy. Kim, Chris. Maybe you have 0.9 pound of energy.
Ne, nebudem. No, můžeš to dát i do špulky. Ale díra za trojkou, jo? Velká díra za trojkou. Oh God, it's coming!
No, to bylo skoro jako aut, teda jako, ale dobře. Jako předtím. Jako předtím. Vaď mu najbolat. Ale zvučím. Děkuji. Do toho.
Ahoj teta, ještě že tam nespal ten tvůj. Tenhle kránu zabalený do deky ve spacáku a při sebe ještě termořeku. Pavel! A zarvorej ve spacáku. A to jsme zamřeli auto a byl to netáhl, že jsem tím jenom otvíral, víš. Bylo by dě slyšet, kdyby někdo. Ráno jsem už měl tak tvrdě, že přijde hofík a... Mám peníze v autě. Tak máme ti dál. Jsem tam tady. Mám myslím, že
jsem si na kopolu zaplatila a dal si se mnou tady ráno ke snídaní horkou. Ale to neříkám, proč jsem si to. Šokoládu. Ale i zatím jsme spolu vyhrali takovou snídaní. Jste na kolem? Alter. Prosím tě, můžu se omluvit? Já jsem pátek překlal tím vrchníkem. No. Kdo mě nedokázal vysvětlit, chápu, děl vás zajíc, jo. Dobře. Sekat můžu na jakou rychlost, je to jedno. To je jedno, je to lepší vždycky na tu menší, než to honí tě jako zbytečný. A pak je dole ta páčka, že jo, dole je úplně parkovačka jako brzda. No. To funguje, teda jsem přijel na to jenom se zvednutým sekáním, je to snad, když je nahoře, no. Při sekání nebo při jízdě, jak to mám nastavený tohleto? Může to až na to maximum? Jakože nejvíc vednutí? Ne, ten, ta žlutá páčka. Jo, může být, no. Ten, jo, může, no. To je prostě, to... je to jedna, jo, to nastavení, no. Já bych to bál, abych to neudělal. Ne. A při jízdě, když jedu samostatně po silnici nebo po asfaltu, když to převážím? Taky může být. Je to jedno, ta páčka. A to se nastavuje co? Hydrostatická? Ta spojka hydrostatická se tam nastavuje. Ale je to jedno, jako podle citu, jak to jede, a jinak se to spojí. No, já jsem to dělal, oni kluci přesně říkali, hele, všechno na půl, takový cít, jako, slyším, že to neklepe. No, takhle, jako auto to je. Pocitově. Ale to platí to 6-6. Lovely, come on!
21 guys, come on!
Thank you.
Čistě! Yeah.
Střední, vlevo, no a dole, a tu vpravo otoč, dole. Ona v nosu je krásná. Right?
tím si vždy hit hod. Ne, proti bodu, jo, proti bodu, ne. Proti bodu, pojďme. Beautiful eyelashes, Cam. It's a nice retina. That is a nice retina. I think we're going to the other field. Yeah, nice hod. Who wants to say that again? Alexa, you gave me Zach.
Thank you.